Čus, je to Šifrejka, dneska je Šifrejko z Minecraftu, zase z Magicraftu smaky. Čusík. A dneska zase jsme v nédru, jako v minulé vlastně u Maky. By the way, po nás je zase tamhle ten dement, takže já jdu teďka tady snad oddělat. Jo, už tady kouká zase. No, a počkej, já mám to poison, to mám teďko nějaký ty super šípy, ty kráso. Ty jsi, daj ten hit, dobře. O, super. To je dobré, ty jsou dobrý. Nicméně dneska lidi teda budeme zase ještě prozkoumávat teda nether, nevím kam šla teďko Maky. Já se zkouším tady prokopat na druhou stranu. Jo, vidím. A budeme jakoby to chtít prokopat, kouknout se úplně teďko někam úplně jinam, než jsme byli teda předtím minule. Protože přece jenom... Bacha, jsme ve vzduchu. Aha, to je velmi špatné. Přece jenom v nedru jsme určitě neviděli úplně všechno, takže si chceme určitě něco kouknout, co tady ještě máme dál. Wow, jak tady je všude ten, to tiberium horečko, tiberium krystalitu, jsou všude, nechápu proč. Takže dneska pokoukneme, zkoukneme to tady celkově. Já nás tady zakopu, protože už jsem viděl, že zase za náma šel nějaký takový ten lítající dement. Aha. A uvidíme, co dneska najdeme. Jo, už najdem. Vidím tady i pod náma. Tohle fakt jako nesnáším, on je strašně rychlej a začne kolem vás prostě lítat, jak dement. Je to fakt jako na prd, co si budem. Oh, tyhle ty Manreal berriesky, ti dají dokonce na chvilku Night Vision. Bacha. Co pak, má i tam Ghast? No jasný. Tak mám ho zabít? Ne. On se despawnul. No tak vidíš. To byl jak duch. Tak to je dobře, to je to nejlepší, co může být. Bacha, ale slyším tady furt okolo nás ty parchanty. Jaký parchanty? Do prčic, proč jsme furt ve vzduchu, to je jako u debilu. Pardon. Jo, tyhle ty dementy, už to vidím. Hele, tak já teď spavnu tohodle. Aha, tak ono ho to spíš hituje, dobře, tak to teď jsem spíš chudák. On za chvilku umře. Dělá strašně divný zvuky. Viď. Little sludge suffocated in wall. To je fakt jako super, no. Co se dá ho dělat? Už tam skoro budeme, jo? Jo. Já se fakt jako snažím, ale už dobře, jo, v pohodě, jako... Teď prostě jdeme jenom dolů a... Co tam za chvilku budem? 6 půdemičko, když to má 7 a tak jdeme, takže budu prostě tím Demon Swordem radši utočit. Tak, už? Jo. Dobrý, já už můžu spadnout dolů. Takže jo, co tady máme? Nether Iron Orečko, dobře, pozor, už teď jestli ten dement. Aha. Jo, víte, jak vás lidi, jak... WTF, dobrý. Tepe. On strašně, ale útoč, jakože má hodně velký, viděl jsi to červený. Ne, co? Mě tady úplně problikl ten nedr. Aha. Jakoby tam, kam koukám, kde je jakoby černo, tak najednou to bylo rudě sítě červený. Aha, tak to, no počkej, tam ale nějaký biom červený. Jo, já chci na ten, ještě ten dál. Tam je pak, je hele, bacha liška. Ty myslíš, to? Jo, ta liška je pozor, TNTčko. Ježišmarja, teda ten creeper, to je taky ichtyl. Už kousek, ne, ještě kousek, běž pryč. To je velmi špatné, vždycky. Ježišmarja, další. Pojď sem. Dobrý, je po něm. Liška je taky mrtvá a máme to hotový. Jo, kdo mi zase bouchá? Dobrý. Jo, tady zmetek. Maky v pohodě? Jo, v pohodě. Tady jenom dement rozbil něco. Dobrý, už jo? To dávám pryč. Jo. Dobře. Hele, ty to Prosperity Orečko to ber. Dobře. To fakt jako potřebujeme, protože Prosperity Orečko se nám fakt hodí na ty šípy jo, a všechno tamhle možný. Jsou dva a jsou tam dva, počkej, vidíš ty červený. Jo. Vidíš ty partikly, co to jako je? Já nevím. Já jdu pryč, co to je? Já nevím, co to je. Já to taky nevím. Co se děje, lidi? Divný. Vůbec se ráně nechápu, co se děje. Já taky se trošku bojím, jakože... Ale nechceš je zabít, když máš ten debilní luk? Jo, dobře. Ale já nemůžu střílet? Dobře, můžu. Ne, já ho vyhodil, po hejzlu. Má, ty jsi vocas. A... Ještě? Je po něm, dobrý. Aha, za mnou další! Oh, bože. Tak ho zabij, šup, jedu, natahuju, super. Další. Dobrý. Lidi, nevím, co to je za partikly, takže když tak nám napište do komentářů, co je sakra tohle to za ty partikly. Pozor, vedle tebe další, jo. Kde? A on šel radši po mně. Jaha. Mně přijde, jako kdyby tady byl někde nějaký duch třeba, nebo něco takového. No něco takového, že to dělá. Tamhle je zase liška. Tamhle nahoře je asi taky liška, nevím. Mhm.
Mě vadí, jak tady jsou ty červený creeperové a já je nevidím, jak jsou červený. Jo takhle, no to oni jsou jako docela jako tady skrytý jak hovado. A jo, ukaž to. Eyebulb. Macha! Co je? Jo, jsem se lékl, že to bude přijít. Tady nějaká červená voda, do tý nejdu. Nechoď tam. Nechoď, jo, mám 1,5 srdíčka, dobře. Jo, by the way, tady chodíme po masu, jo? No to vím, že jdem po masu. To já nevím, to já jsem nevěděl. Aha, to už je celkem starý. Jo, to já vůbec neznám právě tohleto. To je docela jako zajímavý, že chodíme po masu. Dobře. Takže tohle je masový biom, lidi. Fuj, to je hnusně, no, jak potom chodíte. Tady spawnujou ty parchanti. To teda. Fudu po nás, instantně. Jo. Jinak máme tady taky sheep villagera. Jo, kde za gold můžeme u něj něco vyměnit, což je super. Aha. Chceš jít teda k tomu druhému biomu? No, to je moc daleko. Myslíš, že se tam nedostanem? Já bych tam pak udělala někdy cestu. Ok. Jako udělala cestu rovnou od toho našeho spawnera. To je škoda, že nemám kyblík. Mně přijde, že to je to, že to je normálně krev. Jo, blood. No a co, chtěla bych kyblík, abych to mohla vzít. A tak já ho tě můžu udělat. Ty máš, že? Máš dřevo? Uděláš jako krafťák? Nebo máš takový ten krafťák do ruky? No, mám do ruky krafťák. No tak tady, raz, dva, tři. Bacha, slyším, padám. Jo. Tak já beru zase mi ty irony, jo? Počkej, raz, dva, tři. Počkej, tři, tak. Dobrý, to jsme v pohodě, jsme tady v bezpečí. Vem si krev, Maki. A už jsi mi dal ten kyblík? Jo, už ho mám, počkej. No, dá, sorry. Ticho, já mám teď plný inventář. No, já, mi to je jasný. Co to je to fakt krev? Jo. Ty kráso, dobře no. Krvavý biom. Dobře. Hele, já bych se tak či tak, teď tudy bych nešel, tam jsou zase ty kaktusy podělaný. Creeper zase. Já bych se kouknul tady tím směrem, fakt bych tam zkusil zajít. Tady to je ta kytka. A eyeball. A šel bych teda tam. Parchante jeden! Počkej, já tam taky doběhnu a portnu tě, jo? Bude to nejjednodušší. Dobře, pokud nechci. Snaž se teďko přežít. Teď jsem dokonce našel... Hej, zase úplně to, zase to problikalo úplně nehorázně. Divný. Proč vždycky čumíš někam jinam, že to nevidíš? Nevím. Já jsem teďko tady našel myceliovej netherrack. O, počkej, ale z tohohle se získávají tady fengu, ty potřebujeme na nějaký, vím, že na nějaký zbraně takovýhle. No, jak to je hustý, jestli to můžeme to dostat takhle z těch lišek, protože ty lišky jsou úplně easy jako vado. Buď rád. No to teda. Jo, Maki, já už jsem v tom biomu. Jo, už tam běžím. Nebo, jakoby, jsem na rohu a mně přijde, že jestli tamhle to není náhodou včelí úl. Možný to je, tady jsou, že jo? Takový ten obří, myslíš? Jo, je obří. No, oni někdy tam jsou ty včely a někdy zase ne. Je, já portnu Maki. Dobře. Počkej, já mám tomu takhle. Kurňa, Maki, já tady mám ohnivýho ocelota. Čuš na něj, daj dole. A jo. To je lava cat. Hustý, pardon, je to fakt hustý. Máme si ji ochočit. Myslíš si, že to jde ochočit? Ale já právě nevím. Jako normálně masem. Ohnivým. Ježiš, ale ona je i nějaká veliká. Je, ale nebojí se nás, to je hlavní. Divný. Nevím, jaký ochočit. Hej, zase to bliká. Mě ne. To fakt dělá jenom mě? Asi jo. Hej, divný, ale to je kdyby, já nevím, jak kdyby někde doprčit debilní je mrňavá kočička. Ježiš, tady je malinká. Jo, takže teď možná v tomto biomu se budu spavnovat. Pidi. Takže počkej, já si to tady uložím, lidi, jo, já si tady uložím port, dáme si, prostě waypoint. O, mám hustý dřevo. Láva, kočky, tak, safe. Jo, máš? Mám hustý dřevo. Dobře, já jsem se tady uložil, že tady máme biom s láva kočkama a zároveň tady je Burning Blossom, což je nějaká kytka. Jo. Ty se nedotýkej. Co tak vím, tak z té kytky, když si ji dotkneš, tak začneš budeš hořet, hořet, no. No. A chceš do toho vosího úlu? Já bych to zkusil, nechceš? Můžem. Protože mě to celkem jako láká, abych se přiznal, ale dole pod náma je nějaká ta olihen zase podělaná. Počkej, a já ji zkusím trefit těma šípama. Jeden,
Jo, slyším už ty... Včely. Včely, ale že oni začnou útočit. Na... No, já nějak to dáme, já tomu věřím. Jo. Prosím. Počkej, uděláme... Já to slyším, to je hnusný zvuk už. Já úplně nesnáším zvuk právě včel, že jo. To je hnus. Uděláme to větší, jo, tady, ať tady jako nespadnem. Tak kopej maky. Nebo, dobře. Mám, jo. Co to je vůbec za blok? Hive blok, ok. Hele, med. Kyblík další. No, tak já mám ještě 4 irony. Ale tak... ono to začíná vytekat, víš? Jo, tak na 4 irony. Udělej další kyblík. Že to je hustý, jako by moc mít med lidi. Filled honeycomb blok. Ty ho můžeš sekerou harvestnout, hele. Pravým tlačítkem... Mám med. Jo? Jo. Tak super. A pravým tlačítkem se kterou můžeš udělat něco, nebo ne? Ne, ne, ne. Dobře. To, wow, a toho medu tam je docela dost. To v tom medu... To zaděláme? To je zase škoda. Já nevím, si chci kouknout. Aha, o tebe. OK, tak oni jsou tam, my jsme jako celkem docela dost... Co se stalo? Já začínám hořet, tamhle tam jo, potvora... zase tady ta. Já jsem se koukal, my musíme jít vejš. No jasný, nechceš to zadělat, ona je celkem škoda, že to takhle vytýká. Ale potřebuješ tyhle ty bloky. Dobře. Tak takhle. Čus, hele. A je to. A je to, bude ne? Ti to vytýkat i tak, těma blokama, co máš. Ty vo... A mi přijde, že se to nedá udělat takhle tím koblem, ale mi přijde, že... Ježma, ty jsi voca s tím blokem, co jsi vykopal. Ten hive blok, jo? Půlu, ano. Jaj, dobře, no. Počkej, já nemám... Já chcípnu. Ne. Tak ne. Hele, tak ne, nevytejká to, to jen takhle, že jak to tady takhle se vyteklo no, předtím, dobrý, tak. Tak to máš i dole. Já tak nevím. To je prostě, že ten med jakoby nezmizel, on se nedespavnuje. Jako voda třeba. Dobrý, tak kašleme tady na to a půjdeme tady teďko tady, jo, super, kytka. Já bych šel tady tím směr do toho biomu, ne? No, jak se tam dostaneme? Já mám ještě asi 300 ky. Dobře. Takže jako... Já mám sapling! Jaký? Toho jaký... stromu, co tady roste, víš. Jo, takhle, aha. Mak je úplně štěstím bez sebe najednou. Ano. Takže, jo, nějak to tam teďko nakopem. A jsme za chvilku asi zpátky. A je tam divný blok. Tak jo, lidi, jsme na tom ostrově. Tady vidíte, že jsme si udělali krásný mostík. Maki mezi tím, když jsme tam šli, tak Maki tam i uhynula. A wow, super, kdo zase? Já nevím. Tamhle ze zhora je ten creeper podělaný. Kdo zabí. Jeden. Dva, dobrý. A no, proč dali i ty creepery sem? Já nevím, to ale napadlo. Je to otravný jak sviň. Jo, uděláš schody? A jdeme to tady teda... super. Já zase hořím. Je to tady teda nějak prohlídnout. Ale zase to zaplikalo. Ale tady se něco děje. Tady se něco děje. Tamhle koukám, že je... Vidíš to ten... slyším Gasta. Slyšíš tady, jo, vidíš maky tady ten biom, ten slimeovej, vidíš to tamhle dole? No. Tak to je nějaký jako extra lávovej, jakoby, lávovej, extra... No jasný. V nédru se jenom spavnuje, co tak vím. Tak to je jasný, asi tohle to by si asi jen tak nepotkal. A nechceš náhodou ten strom, co tam je odtamtuť? To si proto dojdu pak někdy, tohle je celkem nebezpečná výprava. Dobře, tak já tady dám zase... A už jsem jednou umřela. Dám tady zase point, dobře. Že lava slime, dobrý, abychom teda když tak třeba do budoucna věděli třeba kam bychom se třeba chtěli kouknout, nebo co bychom s maky chtěli třeba získat, že jo? Určitě. O, tady nějaká teda lavová ještěrka, co to sakra jako je? Zmizelo to přede mnou, dobře, díky, škoda. No, my jsme ji viděli, že v dálce, ale ještě jsme ji zblízka neviděli. Ale tady teďko byla dole, no, tak nevadí, zase tady ten podělaný creeper, je po něm. Aha. A jinak tady teda zatím jsem žádný jiný nový biom zatím neviděl, viď? Nebo ani ty ne? No, ne. Jo, tady mám zase kaktus. Vyšel tady dolů, když tak. Zatím mi přijde, že už tady jako asi nic nového možná nebude, ale je možný, že tady třeba ještě nalezneme nějaký jako jiný biom. Já vím, že v nédru může být spousta biomů, já už taky z těch různých modpacků, že jo, to hej, známe prostě všichni. Prostě zaráží ta žlutá láva.
Jo, to je jaký zvláštní. Pozor, Maki. A, zap to, rychle. Se musím respavnout a... Já na to nemůžu třískat, když jsem u toho. Dobrý, ono to bylo jenom nějaký seklý. Dobře. Portál. Ježiš, teď jde po mě nějaký slime, boha. Nech mě bejt. Než pryč. Takže se to portnulo. Ono? Se to portlo? Jo. Přemýšlím... Jo, tamhle to je. Lava slime. To by možná ono, ne? Jo, jsem tady. Jsem tu. Bacha za tebou. Už zase? Dobrý. Fuh. Dobrý, aspoň na jeden hit. No, chceš teda získat tu žlutou lávu? Nechci, do... To je debilný. Co to je po mně zase? Ježiš, mám půl srdíčka, Makino, pomoz mi. Když jsem si zdrhla. Proč jo, jo, už tě pomáhám. No, já jsem mrtvý, ale dávno, že jo. Ale ježiš, tak se sem znova spawneš. Je, ale to je instantně, to jsem si lidi všimnul už jako hodněkrát, že prostě... Já někde jsem, Maki řekne, hele pozor, a uteče, a já, super, umřel jsem. A ty to děláš taky. Ne, já ti vždycky chráním. Tak jsi to dělal. Ne. Jo, máme tady někde zase toho blbečka. Creeperovský, jo? Ale nevidím ho. Taky nevím. Hele, já bych se možná ještě na tu žlutou lávu kouknout dneska. Nechceš? Jo. Jsem mrtvá. Jo, víš, jaká to je láva? Ne. To je láva, co teče nahoru. Aha. Můžete mi tohle lidi vysvětlit, jak to, že to může téct nahoru? Co to sakra je? Zajímavý. Co to je za... máš ještě kyblík nebo ne? Ne. Potřebujeme iron tím pádem. Tak já se ještě vrátím domů. A teď dokonce nějaký energizovaný nedrek. Aha. Novej blok zase. Ale tak, beru. Ty krásy docela čumem. Udělám dva kyblíky, jo? Jo, udělej. A je dobrý, že tenhle... jo, počkej, to není láva. To je energizovaný glowstone. Já jsem si myslel, že to bude glowstone. Který teče nahoru. Co to sakra je? A jinak všimla si z toho, jo, je tady glowstone nahoře. Já jsem si teďko zrovna chtěl říct, že jsem tam. Vlastně neviděl žádný glowstone tady, ale... Jenom si to... z toho třeba jakoby nevšiml. No, já už to beru jako automaticky, že jo, že tady je, no. Tak nějak jako mi to vůbec nedošlo, že jo. Jinak... Mám ještě nějakou šípy? Kolik mám šípů? Protože se... Já buď jsem slepej, nebo já nevidím v tom inventáři. Jsem spíš slepej. Super, už je zase pomyslel ten dement. Já už budu... Už jsem v tom a já se portu na smrt. Jo, dobře. Jo, teď mi to taky červeně tady bliká. No? Tak co to je? To je když sníš tu Meneril berísku. Já jsem je nežrala, stejně. Já jsem to teda sežral a měl jsem kde to. Kde jsem umřela? Tady. Super, po mě jdou ty podělaný olihně. Dvě. A kde seš? No u té lávy, že jo? Já už tě vidím. Super, já umřu. Zase. Proč tam najednou se spavnuli dvě vedle sebe lidi, to je... To je fakt už jako odporný. Nebo odporný, jako je to na prd. Takže já bych to viděl takhle, vezmeme ten glowstone. Jo, tady si umřel. No, vezmeme ten glowstone a asi zdrháme už pryč, ne, Maki. Jo. Protože a jak ho mám vzít? Mám se do prčic vykopat nahoru? Jo, mám se do prčic vykopat, ne, stačí doma ze spoda vzít. Ježišmarja. Jo, to je duch? Já tady vidím ducha. To nevím. Normálně tam byl duch. Dej mi ho klid, jo. Tady máš jeden, já mám druhý, kdyby náhodou. Dobře. A prostě ho vezmeš a přijdeš k tomu a ze spoda k tomu, takhle to vezmeš. Mám to. Aha. Protože mám to fakt jde v obráci, máš ten kyblík teďko z a jo, tady duch. No, zabo. Zmizel. Dobře. Hele, tak jdeme zpátky. Domů, no, jdeme na port. Dáme port, rychle, dám si portál. Dobrý. Mám tě portnout? Ne, v pohodě, já jsem tady. Dobře. Vylezem nahoru, jdeme k portálu lidi a jdeme domů. Pak tady udělám bezpečnější cestu, to je celkem nebezpečný. Něco si potom uděláme, no, ale teda nevím, jako co to sakra je furt ty červený tečky. To nám lidi fakt jako napište, jestli to je z nějakého modu, nebo jako co to sakra je, protože tohoto vidím fakt poprvé v životě. Total. Sladký domov, který jsem ještě nenačet.
To teda. Dobrý. Dobrý. Pozor, ten slime. Jo, pojď, zdrhám. Na blbou stranu. Treasure slime, z něho půjdou nějaký věci. Mm-hmm. Tak pojďte, hoši. Vás zabiju, jo, a jde z něho uhlí. Jo, tudy. To se hodí. Tady dobrý. Bydlíme. Tak jo, jsme doma lidi, konečně zase po dvou dílech, jakoby v podstatě. Jo. Příště nevím, co budeme vůbec dělat, abych se přiznal. Jo, tak nevím. Jinak slepice nám už vyrostly. Jo. Tak super. Já tady se nebezpečný beru... jsou. Po, ty, pomegrenady. Pomegrenade, co saka. Lomeno home a ne home, ale home. A jsem doma. Mám nějak moc věcí u sebe, že nemůžu sbírat ani vajíčka. No a já jsem hrozně zvědavý na to, jak poteče teda tady ten glowstone. Chceš to zkusit? Jo, někam to dej. Kde tě mám? Tady. Na cestě. Jo, hele, koukej, dáme to schválně tady na cestu a co se stane? Je! Yeah. Fakt teče nahoru. Ježíš, tak to je divný. Hele, já to pak dám asi do baraku jako osvětlení. To by bylo fajn možná, ale čiže jak to jede nahoru, tak... Asi jo, dám to, vykopu někde díru a dám to nahoru jako osvětlení. Dobře. Možná nechceš udělat strop takhle z toho? Strop. To by mohlo být fajn, jako že bychom měli prostě osvětlený strop, jako víš co. Ano, to mi přijde zase taky divný. Dobře. Ale je to fakt zajímavá věc tohle, to bych jako nikdy nečekal, že bude tady jako glowstone, který je vzhůru nohama. Co je vůbec tohoto? Questbook. Aha, to se vám u toho vždycky spavnuje, když jste umřeli. Jo. No, dobrý lidi, já myslím, že teď to asi ukončíme dneska, protože jsme konečně teda přišli z Nedru. Do příště teda koukneme, co bychom teda mohli dělat ještě příště. Myslím si, že už bychom teda konečně mohli začít něco s těma upírama, jak furt neustále slibujeme. No, já vidíš, vím. To jsme mohli. Právě. Já to furt slibuju. A furt nic. Furt nic, no. Já nevím, kde bychom vlastně měli začít, tady co s těma upírama, myslím, že tady je přímo oddíl vampirism, nebo co takový, bossy jsme... Možná jo. Počkej, bossy jsme něco splnili, tady koukám. Sea Serpent, to už jsme měli, ani s tomu dá nic jiného nemám, tak jako co se mi tady jako má ukázat? A nebo jsem slepej asi, nebo to je jedno. Introduction, kde to tady bylo s těma upírama? Kill one dark druid, to ani nevím, kde je. To bylo něco s těma... Kousancema, pokud se neměl. Player show, farming, mayor, něco takovýho, exploration, to taky ne, dimensions taky ne, to už jsme ještě nikde jakoby nebyli, že jo? Ježišmarja, my potom budeme muset jít do nějaký dimenze Ratlantis, tam kde budou samý ty krysy a takhle. Yeah. Si tam potom asi naverbujem. Jo, magic and spell casing, který jsme nějak začínali s tím, že teda... S nějakýma těma zubama. Ani nevím, jestli ty zuby máme ještě někde u sebe, že bychom je když tak potom teda mohli využít. Ty krásu, nějaký čestce možná. Právě, já to teď koukám, protože my ty zuby právě budeme potřebovat na to, aby jsme se infikovali. Nějak jako něčím. Aha, když tak tady máš hned kousek ten hřbitov jejich. To je vlastně pravda, takže bychom takže možná k ním mohli jako jenom zajít. To není žádný problém. No já ty teda nikde nevidím, takže já myslím, že to teda... Ty zuby, že jsme je někde vyházeli. No nevadí. Nicméně. To máme už splněný, že jsme se měli infikovat, takže se asi budeme tak či tak muset ještě infikovat. Aha. Pak je Discover Vampire Forest, to jsme aha. už udělali, a Slay a Vampire Baron, to byl takový questík. Jo. Ale upířího barona jsme teda ještě neudělali. Ne. A tady ale je potom quest čestku. Become a Vampire. They call the cone because I love to cone with things, což je dobře. A musíme se prostě teda stát tím upírem a máme si potom vytvořit dokonce i tu rakev. Tak to bude hodně zajímavý. Ukaž, jak se... Jo, rakev je úplně v pohodě, úplně jednoduchý jak sviň. Dobře. Tak jo lidi, takhle to bych to zase viděl, příště teda zkusíme ty upíry a doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodte like a uvidíme se příště. Tak zatím, čus. Čus.